Dovolte mi, abych poděkoval hned na začátku všem organizátorům tohoto odhalení, zde přicházejícímu Beďovi Koutnému, kterému opravdu skládám poklonu za to, že to dal dohromady. Děkuju. Ten potles patří samozřejmě panu Hegmanovi a dalším. A samozřejmě využívám této příležitosti, abych poděkoval vám všem, kteří jste přispěli na to, že bylo možné tu lavičku ve Zlíně instalovat. Moc si toho vážíme a moc děkujeme. Zároveň děkujeme, ano, přesně tak, děkujeme. Zároveň mi dovolte, abych poděkoval vedení tohoto obchodního domu za to, že nám poskytlo tyto prostory, protože jsme velmi rádi, že tady v plném sále, zároveň přenos je streamován dolů a bude učiněn i záznam, že máme tady to krásné zázemí, takže moc děkujeme vedení obchodního domu. Díky. Já navážu na Petra Michálka, protože budeme tuto debatu moderovat spolu. A to krátkou informací o Festivalu svobody, jak odhalení lavičky Václava Havla, tato debata a mnoho dalších akcí k výročí listopadu 89 probíhají právě v rámci Festivalu svobody, což je platforma, na které se spojili organizátoři koncertů, diskuzí, shromáždění či výstav napříč celou republikou. Jedná se o dosud největší oslavu od sametové revoluce. Ve Zlíně se spojilo k uspořádání festivalu 6 organizací, kromě iniciativy pro instalaci lavičky Václava Havla ve Zlíně je to také Městské divadlo, Univerzita Tomáše Bati, Filharmonie Bohuslava Martinů, filmové ateliéry a spolek Zlínská křižovatka, který také inicioval tuto debatu. A jdeme rovnou na to. Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal prvního hosta této debaty, velmi vzácného hosta, doufám, že budu slyšet i za ty dveře. Bývalý prezident Slovenské republiky, filantrop, podnikatel, nově též zakladatel Slovenské strany Za ľudí, pan Andrej Kiska. Vítejte. Dalším naším hostem je ředitel knihovny Václav Havla, bývalý velvyslanec USA, Velké Británii a Izraeli, také zakladatel občanského fóra, jeho mluvčí a následně také mluvčí prezidenta Václava Havla, Michal Žantovský. Dalším vzácným hostem je investigativní novinář, redaktor Respektu, který žil s rodinou zde dlouhá léta i tady v tehdejším Gottwaldově. Podílel se na disidentském hnutí, podepsal chartu 77. Dámy a pánové, pan Jaroslav Spurný. Posledním naším hostem je scénárista, režisér. V průběhu revoluce se účastnil založení občanského fóra a organizoval demonstrace v Brně. Účast na demonstracích si zopakoval, a respektive i jejich organizaci, v závěru roku 2000 v rámci iniciativy Česká televize Věc veřejná, která zabránila ovládnutí České televize tehdejší vládou stojící na opoziční smlouvě. Je to také můj bratr scout, Řetislav Rychlík. Skautské podání ruky, ano, Břeťa mě taky už zasvětil. Dámy a pánové, název debaty je Revoluce po Československu. Chtělo se tím trošičku naznačit to, že ten název v sobě může schovávat i to, že revoluce probíhala sametově. Dokonce jsme se dozvěděli před nedávnem, že například v Arménii nazvali svou revoluci taky Velvet, právě v inspiraci tehdejšího Československa. Ten druhý důvod, proč revoluce po Československu a proč zdůrazňujeme to Československo, je to, že jsme velmi chtěli, aby ta debata měla ten širší kontext, nikoli jenom český, a proto znovu opravdu velmi srdečně vítáme pana prezidenta Kisku.
Teď už malá krátká, než půjdeme k první otázce, jenom technická, organizační. Na tuto debatu máme, dámy a pánové, hodinu a půl, přičemž těch 90 minut je strukturováno tak, že už první křičí málo, ano, to je u každé debaty. Možná mohu rovnou předeslat, že asi nic moc nevyřešíme, to doufám, víte, to je zkušenost ze všech těch debat, ale ta struktura, prosím vás, jenom ať se dohodneme dopředu, je taková, že 60 minut je ta debata řízená a posledních 30 minut bude prostor na vaše otázky. A neřízená, ano, děkuju. Já možná bych ještě zmínil, že tady s námi na té fotografii sedí i prezident Václav Havel, kterého jsem zachránil z kontejneru u jedné místní základní školy. A je na něm ještě zajímavé to, že má na té cedulce prezident České republiky a pod tím prosvítá prezident České a Slovenské federativní republiky, takže je to docela k tématu té dnešní debaty. My jsme ji mohli uspořádat právě díky tomu, že hosté se účastnili toho odhalení lavičky a je vidět nejen na té lavičce, ale i na těch ohlasech teď k tomu 30. výročí, že zájem o Václava Havla vlastně stále roste, ať už teda ten pozitivní nebo ten negativní, že se skutečně stal symbolem té změny, která je sice pro většinu občanů spíš ta pozitivní, ale asi pro třetinu nikoli. A ta moje otázka je právě směřuje k tomu vztahu, který si lidé vytvořili k Václavu Havlovi a míří tedy na vás. Jaký je váš vztah k Václavu Havlovi, jak byste ho popsali, případně jak se vyvíjel v tom čase, ať už za jeho života, či po jeho úmrtí. A začneme člověkem, který s ním asi strávil v této sestavě nejvíce času, Michálem Žantovským, jestli můžu poprosit jenom tam mikrofon. Děkuju. Ano, jde to slyšet. Toho jsem se trošku obával. Pro mě je tato otázka vlastně docela těžká. Jednak protože díky tomu, co teď dělám, tak hovořím, přednáším o Václavu Havlovi tak zhruba 5x nebo 6x týdně a někdy už si, já se hrozně nerad opakuju a někdy už si připadám, že se opakuju. Napsal jsem o něm knihu, v té jsem mezi jiným taky se snažil popsat svůj vztah k němu, takže možná bude jednodušší, ne že bych prodával tady knihy, ale je to tam všecko. A můj vztah k němu se nemění a neměnil se před rokem 1989, kdy ani jeden z nás nebyl v žádné funkci, nezměnil se ani poté, co už nebyl prezident a neměl žádnou funkci. Já na Václavu Havlovi je pro mě nejpozoruhodnější vlastně vlastnost, že na rozdíl od většiny lidí, který znám, včetně možná mě samotného, on nehrál žádný role. On, my, jak procházíme životem, tak každý z nás hraje podle prostředí různé role. Když jsme v práci, tak jsme šéf nebo podřízený. Když jsme doma, tak jsme manžel nebo otec. Když jsme s kamarádama, tak prostě jsme parťáci. A když jsme na nějaký hrozně oficiální příležitosti, tak se chováme jaksi šíleně, oficiálně a strojně. A Václav Havel se choval úplně stejně, když seděl v hospodě, když vítal nějakého cizího státníka, když si jen tak povídal u kafe se svou ženou Olgou u snídaně. A díky tomu, jak si ta jeho autenticita, ta opravdovost, že to byl prostě člověk, který byl tím, co vlastně všichni na něm viděli, nestrojený, přesvědčený o tom, co dělal a nevyvyšující se na druhé, tak já jsem, musím říct, vlastně nikoho takového v životě nepoznal a možná už nepoznám, tak teda asi už určitě nepoznám. Tak děkuju. Jestli můžu ale na to navázat, pane Žantovský, tak jenom ještě doplňující otázka. Mimochodem, ta kniha pana Žantovského je opravdu výborná a ten vhled je právě psychologický, velmi ji doporučuji. Ten honorář si potom u mě vyzvedne. Přesně tak. Tím to máme splněno, ale mě velmi zaujala ten váš komentář, že ředitel knihovny Václava Havla není ředitel nějakého muzea,
něčeho, co prostě je zakonzervované, ale že velmi oslovujete mladé lidi. Můžu vás poprosit tuhletu tezi trošku rozvést, jaký je ten přenos odkazu Václava Havla právě na mladé lidi? Velmi rád, protože tím budu moct taky trošku prodávat tu úžasnou instituci, s kterou jsem se setkal a která mě šíleně baví. Knihovna Václava Havla se sice jmenuje knihovna a má jako jádro nějaký objem dokumentů, listin knih, které všechny existují dneska v digitální podobě, takže každý, kdo se zaregistruje na našich webových stránkách, k ním získá přístup ze Zlína, nemusí kvůli tomu jezdit do knihovny do Prahy. A je v podstatě tím, co si Václav Havel přál, aby byla. On ještě žil, když vznikla, a dělal si o tom nějaké poznámky, které nám nechal, takže my víme, co si představoval a hlavně víme, co si nepředstavoval. On nechtěl za žádnou cenu nějaké muzeum, kde budou jeho řády a taláry z čestných doktorátů a medaile a takovéhle věci. On chtěl prostor, kde se budou setkávat lidi a kde budou diskutovat, hovořit ne o něm a o jeho díle, ale o problémech současnosti, které se dotýkají i věcí, o kterých on celý život přemýšlel, takže my pořádáme více než 200 akcí ročně. Každý večer v týdnu je u nás v knihovně v zhruba stejně velkém sále, o něco menším, debata, beseda, představení, malý čtení a tak dále. Máme každý večer plno, chodí k nám většinou mladí lidi mezi 20-30 rokama. A aby o nás netvrdili, že jsme pražská kavárna, tak já trávím i moji spolupracovníci aspoň 5-6 dní v měsíci mimo Prahu a jezdím po gymnáziích, po vysokých školách, po knihovnách, po klubech a mám vždycky hroznou radost toho, že zjistím, že žádná pražská kavárna neexistuje, kavárna je všude, všude kam přijedu, tak tam jsou prostě skvělí lidi, kterým není jedno, co se kolem nich děje, který nějakým způsobem jsou osloveni těmi hodnotami, které zastává za svého života Václav Klaus. Ne se vším na něm souhlasí. Já už jsem to dneska, to dělá Břeťa tohle. Já tohle dělá Břeťa, protože já jsem mu, než jsme šli sem, tak já jsem mu vyprávěl historku, že když přijel Václav Klaus na státní návštěvu do Izraele, tak já jsem pro něj uspořádal velký banket a zahájil jsem ten banket, všechny jsem přivítal a pak jsem řekl, a nyní je mou velkou ctí a potěšením vám představit prezidenta České republiky Václava Havla. Cože? No tak dneska jsem to udělal po druhý, ale opačně, takže... Vyrovnáno. Jo, je to vyrovnaný. No a to je něco, co té činnosti dává smysl a pochopitelně, protože mezi tím vyrostla generace lidí, kteří nezažili komunismus, nezažili Václava Havla, současto se setkávají s informacemi, které jsou falešné nebo zkreslené a tak dále, tak čím dál tím víc toho, co děláme, jsou vzdělávací pořady, většinou digitální, takže nás najdete všude na těch vynálezech od webových stránkách přes YouTube, Instagram, Flickr, Twitter, jak se to všechno jmenuje, Facebook samozřejmě a tam máme letos několik pořadů o revoluci v roce 1989, velký pořad o lidských právech, občanské společnosti a občanských hodnotách a tak dále. Takže tímhletím se vším bavíme, vydáváme taky knihy a pořádáme konference, a, no, ale je nás málo a potřebujeme toho víc. Já bych předal slovo panu prezidentovi Kiskovi a jenom to ještě uvedl tím, že jsme byli společně na Albertově, když tam všichni ani nedutali při jeho slovech a následně házeli vajíčka na pana prezidenta Zemana, ale vlastně stejný nebo podobný zážitek měl Václav Havel také na Slovensku, takže by mě obzvlášť u vás zajímal ten vztah váš, jaký jste si vytvářel, případně jaký jste ho měl a zda se nějak vyvíjel k Václavu Havlovi. Mně se s naším pánem prezidentem Václavem Havlem spájí asi také tři emoce.
V prvom rade je to ľútosť. Ľútosť, že ja som sa s ním nikdy nemal možnosť osobne stretnúť. A je mi to strašne ľúto. Skutočne mi to strašne ľúto. A zvlášť v dnešnej dobe, wow, ako by sa nám zišiel. Ako by sa nám zišiel, keby tu ku nám mohol prehovoriť, hoci nie ako prezident, hoci nie ako politik, ale ako človek. Ako človek so svojimi morálnymi hodnotami a zásadami. Takže tá prvá emócia, taká ľúto, že som nemal tú čest mu aspoň raz v živote potriasť rukou. Druhá emócia je úcta. Treba si uvedomiť, že pán prezident Havel na rozdiel od mnohých iných, on celý život bojoval proti totalizmu. Viete, teraz budeme sláviť 30. výročie a bude mnoho ľudí sa hlásiť, ako pred 30 rokmi oni stáli na tých barikádach, na tých tribúnach. Ale vtedy už bolo viac ľudí odvážnych, pretože všetci videlo, čo sa deje v okolitých štátoch, už sme vedeli, že ten vietor zmeny ide. A tá odvaha už bola taká, by som povedal, zďaleka nie tak veľká, ako mali presne títo ľudia, ako bol pán prezident Havel, ktorý celúčičký život vedel, aké persekúcie ho budú čakať a išiel. Nikdy nepovolil zo svojich morálnych hodnot. To je druhé. A tretie, taký môj osobný pocit, ja som mal vtedy 26 rokov, pred 30 rokmi, bola taká pícha. Viete, zrazu, neviem, ktorí sa pamätáte, ste tu viacerí staršie ročníka, pamätáte sa na prvý novoročný prejav jeho. Pamätáte sa na tú obrovský burlivý potlesk, ktorý v americkom kongrese získal. Ako sa zrazu náš prezident stal človek, ktorého uznával celý svet a obdivoval, to bolo, bol som nesmierne pyšný. Nesmierne pyšný. To, že sa v živote politika stanú také veci, ako že na pána prezidenta Havla hádzali vajíčka. Viete, koľko ja som si zažil piskotu a kriku rôznych extrémistov a rôznych ľudí. A to je asi prejavom, že robil veci dobre. Človek, ktorý robí veci dobre a stojí za svojimi zásadami vždy. Vždy si vybotuje určitú skupinu nepriateľov, s ktorým s ním nebude súhlasiť. A on si stál za svojimi názormi. Áno, môžeme povedať a uvažovať o tom, či nedošlo chybách pri amnestii pre zločincov, keď sa potom zvýšila kriminalita, či nedošlo k chybe, keď sa rušila zbrojárenská výroba, ktorú rýchlo nahradili naše priateľské krajiny zo západu. Ale ten princíp toho jeho zásadovosti, jeho postoja ku všetkým problémom, ktoré sú, myslím, doteraz aj pre mňa boli vždy nesmierným vzorom. Takže ľútosť, úcta, ale aj obrovská pýcha. Ďakujem. Jenom pan Žantovský chce jednu vietu. Já jenom se cítím povinen doplnit jednu větu, protože tímhle způsobem se šířejí vlastně fake news. Václav Havel byl přitom, když na náměstí Slovenského národného povstání 28. októbra 1991 se házela vajíčka. Ale jestli se házela na Václava Havla, to je jiná otázka, protože tam stál Václav Havel, vedle něj stál Václav Klaus, vedle něj stál Marian Čalfa, jo? Vedle něj stál Fero Mikloško a vedle něj jsem stál já, takže možná házeli na mě ty vajíčka, jo? Ale rozhodně nebyla žádná jistota, že je házeli na něj. 14. marca 1991 to bylo také na tom náměstí a to byla ta nacionalistická demonstrace, tak tam skutečně demonstrovali proti němu. To bylo jaksi přímo na něj obrácený do Zbol Havla, ale ne na ta vajíčková. Je pravda, že na tom Albertově to mohli taky házet na někoho jiného, protože si myslím, že pana prezidenta Zemana netrefili a padlo to možná na pana prezidenta Kisku. Myslím si jistý. Nie, pan prezident Gau, který dostal vajíčko, který chudák vůbec nevěděl, tak bylo tak ľúto, větě, lebo já jediný jsem rozumel, čo ty davy kričia. A chudák polský prezident, maďarský prezident, nemecký prezident teraz nevedeli, čo sa deje. A no, tak, no, čo povedať? Nič. Ale myslím, že zrovna tenkrát na tom Albertově bylo docela jasné, jak to bylo. Pane Sporný, otázka na vás v podstatě ta základní stejná, to znamená vzpomínka, vývoj toho vztahu k Václavu Havlovi a potrhuju to slovo vývoj, protože zrovna vás se chci zeptat, jak i vnímáte tu relativizaci odkazu Václava Havla. Jestli souhlasíte s touto tezí, možná to tak vnímám jenom já.
No tak já jsem se v Disentu s Václavem Mihalem sešel párkrát, vždycky to byly větší akce a myslím, že on mě ani neznal, já jsem k němu měl neskonalou úctu, vlastně jsem si možná ani netroufal oslovit. A blíž jsem ho poznal až těsně po 17. listopadu vzniklo Občanské fórum, ale vzniklo také nezávislé tiskové středisko, předchůdce Respektu. Vzniklo to den po Občanském fóru a bylo to vlastně jakoby nezávislé tiskové středisko Občanského fóra. A Václav Havel vždycky, když skončil jednání Občanského fóra, nebo ne vždycky, ale docela často chodíval a přecházel k nám do Glavě, do Řečických, a aby s náma probral to, co se událo na tom Občanském fóru. A to mě strašně fascinovalo, protože nezávislé tiskové středisko byli lidé o 20 až 30 let mladší než on, spíš pocházeli z undergroundu, zcela jistě nikdo z nich neměl žádné vzdělání, protože ani vzdělání mít nemohl vzhledem k tomu, co dělali. A skutečně on tam debatoval o tom, jako co se má dělat, jak se má chovat ke Klausovi, co se má stát a tak dále. A já jsem si uvědomil, že je to člověk, který si opravdu váží každého názoru, který má smysl. Za třetí, já přeskočím, protože samozřejmě on měl k Respektu vždycky hodně blízko a dával nám takové rozhovory, které nedával jiným médiím, velmi otevřené, za to byli vděční. On občas i jako prezident Respekt navštívil, což nám dělal velkou reklamu. Ale já jsem si vlastně až nedávno uvědomil obrovský význam Václava Havla, a bavili jsme se teď o tom s Michalem, při tvoření českých institucí, počínaje Ústavním soudem, Nejvyšším kontrolním úřadem a podobnými. A to jsou instituce, které jsou dneska podstatou demokracie a které dokáží udržet v Česku demokracii navzdory některým politikům, které tu máme. A myslím si, že nebyl Václava Havla, že by ty instituce nefungovaly tak, jak fungují. Protože každá z těchto institucí funguje vlastně na duchu svých zakladatelů. A ti zakladatelé měli často velmi blízko k Václavu Havlovi. A k té relativizaci, samozřejmě, že to vnímám, ale já to neberu až tak vážně. Myslím si, že na sociálních sítích se relativizuje téměř všechno a samozřejmě se relativizuje i význam Václava Havla. Někdy Havlo jde dnes v jisté části společnosti zprosté slovo a jako to nemá smysl asi vůbec jakoby tady tohle nějak zdůrazňovat, probírat to. Zase se vrátím ke krátkému rozhovoru s Michalem, který jsme měli před tímhle. Ten průzkum ještě nevyšel, má vyjít. A ptají se lidi, aniž by řekli jména, kdo je nejvýznamnějším politikem českých občanů, se ptají, kdo je nejvýznamnějším politikem České republiky po roce 1989 a nadpoloviční většina lidí. Jardo, já jsem řekl, že ty čísla, slíbil jsem, že ty čísla neřekne. Já neříkám čísla. Takže nechte se překvapit. Čísla. Neříkám čísla. Nadpoloviční většina lidí považuje za nejdůvěryhodnějšího člověka, nejlepšího politika Václava Havla. Takže si myslím, že ta relativizace, pokud tady někde je a pokud si někdo pokouší dělat, tak moc nefunguje. Samozřejmě můžeme se o Václavu Havlovi bavit i v kritickém duchu, ale to není ta relativizace. Václav Havel byl, pokud vím, měl přezdívku Chrobák, byl to taky scout. Jaký je tvůj vztah k němu? Vodní scout, pardon. Olga byla lasička a Ivan byl puzuk. Ale dobrý večer. Valaši, Zlíňáci, děti země, jak říkal Ludvík Vaculík, vždycky na koštech Slivovice ve Zlíně. Musím začít, my jsme se potkali. V roce 83, kdy ho pustili z kriminálu, neměl žádný fešácký kriminál, že? Jak se dnes šíří, málem tam umřel na zápal plic a komunisti ho pustili domů, aby umřel doma. Přišel na představení Hadivadla, o jehož existenci nic nevěděl, kde jsem já tehdy byl a mě fascinovalo, že on už byl světový divadelník. To taky jsou jako součásti těch pomluv. On v 60. letech jako mladý člověk, kulisák a později dramaturg na Zábradlí získal významné americké ceny pro mladé začínající dramatiky. To jsou světové ocenění. A ty jeho hry se hrály už v Americe. A on se mnou jednal jako s Rovným. To bylo malinký představení, tam nás hrálo pár.
A on furt mi říkal kolegou a jak si toho váží a tak. A já jsem, pro mě to nelze jako vůbec popsat. Já jsem byl úplně fascinovaný. A samozřejmě ten vztah vyvrcholil tím, že v roce 88 dvě malá brněnská divadla naprosto drze, a to je nutno říct dneska, uvedla vlastně jako součást svého scénického časopisu Rozrazil hru, kterou Václav Havel pro nás napsal, pokryl ji, zítra to spustíme. Hru, která pojednávala o noci ze 27. na 28. října 1918 o roli Aloise Rašína, prvního ministra financí, později zastřeleného fanatickým komunistou, při atentátu, no postřeleného, on pak zemřel. A to vědělo 5 nebo 6 lidí a tady Beďa Koutný, nevím proč. To nevěděla podle mě ani Olga. Ale Beďa, když jsem přijel tady do Zlína, mě říkal, kdy budete hrát toho Vaška. Já jsem úplně zcepeněl, protože to nevěděli ani ti herci. To se tajilo. STB to věděla, v roce 88 se pokusili nás obžalovat, v 89. v lednu jsme to vyhráli. Jaroslav Šabata tehdy řekl, ten režim je tak slabý, že do roka padne. Ale ještě jsem udělal takovou drzou věc, že jsem tohle pokryl Petr Oslzy, já jsem v roce 89 dostal nabídku od progresivních divadelníků Sovětského svazu režírovat hru českého dramatika v Sovětském svazu a jel jsem tam tehdy a přivez jsem jim dvě hry Václava Havla. Vyrozumění, to mě vybral Milan Uhde, říkal, to je výborná hra, Břetislave. Tam pořád stojí v těch frontách a vždycky v té frontě. Ta sekretářka se doví, že už někdo není ředitel třeba. To budou Rusy chápat. To přiložila a budíš jí čest a sláva Jana Klusáková pod jménem Jan Čech a Sergej Machonin, druhý chartista, mě řekl, pokoušení, to je faustovské, středoevropské téma a dílem to přiložila spolužačka mojí ženy Ivana Peňázová, tehdy nyní Ryčlová. Napsala 3 výborné knihy o komunismu a umění a persekuci umělců v Sovětském svazu až po Gorbačova. A to bylo jenom tak pracovně přeložené a měl to dopřekládat dramaturg divadla na Tagance Gelman. A to se podařilo provést do toho Sovětského svazu. Jo. Ale já teď samozřejmě s tím scoutingem to je výborné, no, protože já myslím, že vždycky, když narazím na nějaké jako lidi, s kterýma okamžitě člověk pochopí, na čem je, tak jsou to skauti, když v české politice je taky několik skautů. Jeden z nich byl bohužel Pavel Bém třeba, o kterém my skauti nemluvíme moc dobře a myslím, že v sociální demokracii bychom našli taky pár takových lidí, třeba co byli za Zemanem v těch Lánech a to byli taky pro nás, pro skauty, jako lidi, kteří zradili skautské desatero, ale třeba Jirka Stránský, vynikající můj kamarád. Tak. A mně se ta přezdívka líbí, Chrobák. A ona jako kdyby vyjadřovala jakoby to, že ten Václav byl vždycky něčím takový srandovní, protože skauti vám dají přezdívku, já jsem třeba byl rychlonožka, čili úplně směšná postava. A jako oni pochopí tu povahu vaši, nebo takovou tu jakousi roli. Jo. A on vím, byl čímsi směšný, byl neobratný a tak dál, ale byl to ten Chrobák, který furt vytrvale valil tu kuličku, až ji dovalil k tomu, že ten režim povalil. A musím ještě říct jednu věc. Já teď jezdím od poloviny října po debatách. Včera jsem byl třeba na základní škole večer ve Svatobořicích Mistříně 2x denně. A setkávám se právě s tím názorem včera vysloveným člověkem, kterou jsem si jemně prolustroval, má 3 krycí jména. Že my jsme ty havloidi, pravdoláskaři a tak dál. A já veřejně na to vždycky mám výbornou myšlenku. Řeknu, z čeho jste se narodil? Narodil jste se z nenávisti svých rodičů? Obvykle se děti rodí z lásky. Byl jste vychovávaný ke lži? Ještě se hlásíte, teda tenhle ten Estebak je velký křesťan. Hlásíte se ke křesťanství? Lež je hřích. Čili musíme si říct na rovinu, to jsou jako ideály, které nás přesahují a ke kterým máme směřovat. A vysmívání těm ideálům, to nálepkování, že někdo je pravdoláskař, já jsem mimochodem číslo 1 v tom seznamu, který Václav Klaus označil za geniální a toho nácka Adama B. Bartoše přijal jako prostě tvůrce nějaký a dokonce to dal jako typ na literaturu roku, že? Seznam pravdoláskařů. Já jsem na to pyšný, že jsem tam číslo 1, protože jsou scout a my to máme prostě jako v genech a slíbili jsme na to. Přísahat. Takže já tohleto lidsky odpálkovávám s touto větou prostě. A myslím si, že to bychom měli dělat všichni, pač tím začíná
ten mentální komunismus této zemi. Jak někdo začne kádrovat jiný, že mají nějaký ideál a vztahují se k němu. To říkají cynici bez ideálu. To byla tečka za tvým projevem. Je to režisér, to se prostě nezapře. Umí dát tu tečku. Pane prezidente, jestli dovolíte, otázka na vás. Jak budou probíhat oslavy 30-letého výročí na Slovensku? A myslím to samozřejmě tak. Jestli to vnímání toho odkazu 17. listopadu se po rozdělení našich dvou zemí také rozdělilo. Jestli to probíhá, myslím, mentálně samozřejmě, nějakým způsobem jinak. Jinak se ptám, co vlastně se bude slavit na Slovensku. Je to jenom výročí, nebo je to příležitost k něčemu? Je to odrazový můstek pro něco? Jak to probíhá na Slovensku? Myslím, že to základné vnímanie 17. novembra je rovnaké v oboch krajinách. Bol to deň, odkedy sa začala písať naša nová história. Moderná, prosperujúca, demokratická, slobodná. To je, myslím si, že v oboch krajinách ako ten deň je vnímaný rovnako a rovnako s rovnakou tou eufóriou a nadšením sa oslavuje. A potom pravda, že každá z našich krajín vchádza do tých svojich problémov a so svojimi problémami demokracie, ktoré má. Máme ich my, máte ich aj vy. A to je teraz to je ten rozdiel, že ktorá krajina s ktorým problémom zápasí. Nie nadarmo sa hovorí, že každá generácia si musí svoj zápas o demokraciu vybojovať znova. A dnes to cítime, že je to potrebné a je to potrebné u nás, je to potrebné v Polsku, v Maďarsku, možno aj v Spojených štátoch. To je potrebné. Ten súboj toho dobrá a zlá je proste starý, ako skutočne ako ľudstvo samé a bude vždy pokračovať. A teraz tam sa tie naše osudy delia. My na Slovensku bojujeme s mafiou vo vláde, vyplývajú z Kočnerových, možno to sledujete, máme takého Grázla, ktorého konečne zavreli, ktorý vyzerá, že zorganizoval tú vraždu novinára jeho snúbenice a z jeho mobilu krásne sa ukazuje, ako celý náš štát, prokuratúru, sudcov, vyšetrovateľov, politikov ovláda zopár gaunerov a to je strašné. To je proste strašné. A s týmto fenoménom my na Slovensku bojujeme. Vy v Čechách bojujete so svojím fenoménom a to nechávám na diskusiu. Na ne, ne, to mě právě zajímá tento bod. Jak byste ho nazval? Já vím, že jste vrcholný diplomat, ale velmi mě zajímá váš pohled, vaše pojmenování. Takže já jsem diplomaticky pokračovat jako prezident, bývalý sice, ale jako diplomat. A vy v Čechách bojujete... Máte svoje výzvy demokracie, ktoré vy veľmi správne pomenúvate ich aj na námestiach, pomenúvate ich aj v diskusiách a to je niečo, čo nás určitý moment ako keby, že nie že rozdeľuje, pretože ten súboj o tú demokraciu prebieha v oboch krajinách, ale tie témy sú iné. Ja nezabudnem, keď my sme mali 100 000 ľudí na námestiach po vražde, tak som sa ako prezident postavil v televízii a povedal som, sú len dve možnosti. Buď bude základná rekonštrukcia vlády, alebo musia byť predčasné voľby. A tým sa udala diskusia a vlastne už nebolo o čom, už ak prezident takto zavelil, tak proste tá diskusia bola daná a už sa týmto smerom išlo. No u vás je situácia iná. A to je problém, hovorím, každej krajiny, že každá si riešime ten svoj. A my máme veľmi bolestivý problém na Slovensku, ktorý musíme riešiť. Ja bych ešte možná s tou súčasností chvilinku počkal, vrátil bych to ešte zpátky k té revoluci, přeci jenom k tomu 30. výročí. Většinou se lidé ptají, co jste dělali 17. listopadu, což se dobře pamatuje. Mě by zajímalo, co jste dělali, jestli si vzpomenete před 30 lety, 14. listopadu, čili dejme tomu pár dnů před tou revolucí, jestli máte v paměti to ten týden prostě předtím, než to na tom Albertově začalo. A jestli můžu poprosit zase pana Žantovského. No, já jsem
byl v pohybu. Ten týden a nejenom ten týden, vlastně už rok. Já jsem pracoval, jak mnozí možná vědí, v roce 89 jako pražský korespondent agentury Reuters a jako takový jsem podával zprávy o těch demonstracích a na rozdíl od možná mnoha spoluobčanů jsem věděl, stejně jako to věděl Jarda a další, že ty demonstrace už probíhaly rok. Že už 21. srpna 1988 na Václavském náměstí při výročí invaze Varšavské smlouvy se konala první taková větší demonstrace, další 28. října, potom celá série demonstrací během takzvaného Palachova týdne v lednu 1989, další v květnu, zase srpnu, zase v říjnu a celou tu dobu se to odehrávalo po tom Václavském náměstí a protože ty policajti tenkrát nerozlišovali mezi tím, kdo je demonstrant a kdo je novinář, nikdo neměl na sobě napsaný pres nebo něco takového, tak nás honili všechny dohromady, někdy jenom s těma obuškama, někdy se psama, občas taky s těma vodníma dělama. A já vždycky říkám, já jsem nikdy v životě neměl takovou fyzičku jako ten rok. Jo. Já jsem utíkal jak zajíc. No a takhle, přesně tak. A takhle teda ten týden před tím 17. listopadem už jsme tušili, že se něco bude dít, ale neviděli jsme, kdy 9. listopadu padla berlínská zeď. Jo? A v té chvíli bylo jasné, že už je to jenom otázka času. Ale jako ty dějiny se špatně odhadujou, Václav Havel napsal později, že lidé, kteří jsou kompletně připravení na dějiny, jsou mi dost podezřelí. A to je pravda. A on si v tom listopadu 1989 psal projev pro demonstraci na 10. prosince 1989, což je Mezinárodní den lidských práv, kdy mělo dojít na Palackého náměstí k tomu rozhodujícímu střetu s tím režimem. No ale studenti nás předběhli, jak víme, no ale pořád už se čekalo. Já jsem možná ne dnes před 30 lety, ale zítra před 30 lety jsem hovořil s jedním takovým velmi známým britským konzervativním filozofem a tak jsme říkali, co až se něco stane, tak co jako budou ty priority. A on říkal, no tak to první, co musíte udělat, je pověsit všechny soudce. A jsem říkal, no víš, ale to jednak i bychom to asi nechtěli a i kdybychom to chtěli, tak bychom to asi neuměli. Jo? A musím říct, že od té doby jsem si na to vzpomněl snad 500krát a říkal jsem si, no ne všechny možná, ale... No a pak teda 17. já jsem byl taky mimo Prahu, stíhal jsem národní třídu na poslední chvíli, někdy kolem 7. hodiny večer jsem se ocitl na národní třídě, než z té strany od Máje obchodního domu uzavřela ta pohotovostní jednotka, no a pak už jsem se proplejtal Mikulanskou a dopadl jsem na tom začátku ještě hodně dobře. No. Já jsem si koupil už teda po těch zkušenostech předchozí takovej kabát vycpávaný hodně, takovej vaťák, jo, vaťák jako a tím jako to nebolelo přes ty záda vůbec. Pane Spurný, 14. listopadu 89. No já si to shodou okolností pamatuju velice přesně, protože to byl den, kdy jsem se rozhodl jít na demonstraci 17. listopadu. Ráno jsem měl okra na Čeroku, což byla moje tehdejší práce, odpoledne jsem tisknul doma, tuším, že to byl sport, který potom už nestačil taky vyjít a měl jsem tu kopírku doma, no, vyšel těsně po listopadu. A doma byly děti a ty byly pořád zvědavé, co to tam v tom pokoji svítí. Já jsem tam moc nepouštěl a moje 13letá dcera, prostě naštvaná, jakože se jim nevěnuju, tak jsem mě večer ptala, tak jsem vysvětloval, co dělám a ona říká, hele, ta tati, já stojí za to. A já jsem přemýšlel, jak jí to vysvětlil, a pak jsem si uvědomil, že vlastně 17. se připravuje demonstrace a že ta demonstrace je povolená, to znamená, že když tam půjdu s dětma, že to nebude až takový riziko a že by tam mohla
mohla něco vidět, něco pochopit a zjistit vlastně, co ta demonstrace představuje. Že to není jenom protest proti něčemu, ale že to je výraz obrovské solidarity lidí, kteří mají potřebu něco sdílet. A pak jsme teda na tu demonstraci šli a protože jsem byl trošku zkušený, tak jsem naštěstí teda kousek před Národní třídou obě děti s manželkou poslal domů a pak jsem teda zůstal a taky jsem měl vyspaný kožený kabát, takže to dopadlo docela dobře. No. Břetislave? Neměl bys říct, jak vlastně jsme se seznámili, protože ty jsi mě s tím čedokem jsi mě překvapil, jo? No, já jsem byl mistr ve dvou věcech mytí oken, jako to opravdu, ale dostal jsem červený diplom za broušení parket, protože jsem pracoval dlouhé léta v Praze v podniku Úklid. A s Michalem jsme se seznámili tak, že přišla objednávka k nějakému panu Žantovskému. A já jsem přišel k němu domů a brousil jsem mu parkety. No a viděl, ale to bylo, jak se tenkrát vlastně lidi poznávali. A teď viděl, že jo, já mám byt plný knih do dneška, že jo, a teď viděl a podle knih člověk hledá, co spozná. Říká, počkejte vy, no. Jo, a už jsme byli svoji. A už to bylo, tak jsem prozradil a bylo to. Já musím předestat dvě věci, jo. Já jsem v srpnu 88 si zlomil, nebo v červnu zlomil nohu. A v srpnu jsme byli na soustředění s Provázkem a Hadivadlem, chystali jsme Rozrazil a všichni v poledne chodili hrát fotbaly a volejbaly nebo do hospody. A já jsem seděl naštvaný v kuchyni a vstoupil tam člověk, z kterého, jako jak jsem to potom vysvětlil, zářila úplně jak aura svoboda, demokracie, dobrota a vlídnost. Jmenoval se Vladimír Čermák, pozdější místopředseda ústavního soudu a zakladatel politologie. A on napsal pro náš Rozrazil, respektive na základě jeho díla Otázky demokracie, které psal 40 let v ústraní, napsal náš dramaturg Kovalčuk Hostinu filozofů, což byla část toho Rozrazilu, o čem si STB až do listopadu 89 myslela, že to napsal Havel. A tam jsme si povídali a on měl pro nás takovou přednášku. My jsme mívali samozřejmě takové ty podzemní školení a tak. A on tehdy řekl v tom roce 88 pro mě věc, která mnou otřásla. V roce 88. Totalita. On 40 let zkoumal povahy těch systémů. Je bezpodmínečně odsouzena k tomu, aby padla. Protože je to režim, který je proti přirozenosti člověka. Proti jeho svobodě. Ale ve vteřině, kdy padne, začne vám každodenní zápas o svobodu a o její, o kvalitu té demokracie. A dokonce máme někde nahrávku už po týdnu převratu, jak my jsme dělali takové besedy potom místo stávek v divadle, jak on už pozoroval nárůst nějakých tendencí. V tomhle smyslu ta přednáška je vynikající, někdy 29. listopadu. Já to říkám proto, že my jsme prostě v tom listopadovém týdnu hráli v Praze v takovém slavném klubu na Chmelnici, kde hrávali všechny ty zakázané kapely Garáž, Jasná páka, Půlnoc a my jsme tam hrávali s Hadivadlem. Měli jsme svoji podzimní přehlídku a na závěr té přehlídky měl přijet Provázek a měli jsme mít derniéru toho Rozrazilu a 21. listopadu jsme měli začít zkoušet Rozrazil ekologický, který jsme chystali s Josefem Vavrouškem a já jsem měl začít zkoušet poprvé pod jménem Milana Uhdeho, do té doby proskribovaného dramatika, jeho rozhlasovou hru Velice tiché Ave. A 14. listopadu přišel básník Šrut s Vernišem, že jedou do Brna na pohřeb Skácela, který byl 15. listopadu, či by mohla nějaká skupina českých básníků spad u nás. No tak spali u nás, my jsme byli v Praze, a když teda chceš, bratře, vědět, co bylo 17. tak a divadlo, 14. ne, tady někdo říkal, co dělal 17. tak my jsme hráli ten Rozrazil a hráli jsme ho tam, kde jsme netušili, že je sídlo těch pohotovostních jednotek a odpoledne pod okny se sunuli kousek dál ty transportéry s těma radlicema. Já už jsem cítil takovou úzkost, už byla palachiáda a člověk věděl, že se zbláznili, že ty milicionáři a tyhle strejci a to, ale tohle byly ty pohotovostní jednotky. To bylo cosi o stupeň horšího, to už jenom od pohledu bylo hrozný. No a přišel za náma Roman Ráček, náš kamarád z filozofické fakulty, během druhého představení, který založil divadlo Váha, to bylo Václav Havel, vzniklo v prostředí Hadivadla a chystali na Vroclav, na ten slavný
koncert, představení, ale nepustili přes hranice. A on byl zmlácený na té Národní třídě, ačkoliv měl v baťohu polštář na krku, nějak neměl nějaký ručník, oni ho zbili. Mimochodem, když dnes Miloš Zeman tvrdí, že se tam nic nestalo, jemu tam roztříštili loket a doteď ho má nefunkční. A byl otřesen a my jsme se domluvili, že s Petrem Oslzím uděláme s ním rozhovor. On za provázek, já za hadivadlo, seděl na židli a během toho nám ale z té židle spadl. Vyprchal adrenalin, ale byla to vůbec první zpráva o tom, co se stalo na Národní třídě. Byl tam tehdy Honza Brabec, pozdější redaktor Respektu a bubeník Plastiků, který to v Respektu před 10 lety popsal. A z toho publika vybíhali ty STBáci, chtěli telefonovat, nebyla doba mobilu. A vedení Chmelnice, Pupi Schmidmajer, který jsem v roce 90 přivezl Rolling Stones, zamkl a ty klíčky mi nedal. A já už jsem si říkal, to začíná být dobré. To je dobré teda. Nevydat klíčky třem STBákům, to je dobré. Pane prezidente, mě to nedá zeptat se i vás, protože mě to velmi zajímá, co jste dělal 14. listopadu 89. Tak můj příběh bude určitě najnudnější, protože přece jen z Popradu jsme mali daleko do Bratislavy, kde to ještě do Prahy. Takže ku nám ty zvesti se prenašaly s dost velkým časovým oneskorením, ještě i filtráciou, různými bezpečnostnými zložkami, kým to došlo, ale pamätám se, že prišli prví naši známi z Prahy, že či vôbec vieme, čo sa v tej Prahe deje. No pravda, že sme v tom Poprade nevedeli. Niečo sme sa dozvedeli z rádií, ze Slobodnej Európy, ale tú atmosféru, to proste sme nemali skadiaľ dostať. V Bratislave sa dala rakúska televízia pozerať, no my tam chudáci. Ale keď ten vietor už teda dovial ku nám tie zmeny, tak to presne, však, ako ste spomínali, už keď sme videli padať Berlínsky múr, keď sme videli, čo sa deje v okolitých krajinách, už sme len čakali, kedy. A vtedy to prišlo. A potom už sme len vyrazili do ulic, štrngali kľúčami, boli plní eufórie a čakali, ako sa to všetko zmení. Takže oproti týmto pánom, ja len klobúk dole pred nimi. Ja som bol len obyčajný nudný inžinier v Poprade, ktorý sa rád zapojil do tohto procesu. Když se to pak tady spustilo, nemáme tady prostor k tomu říct si všechno, co se událo od toho 17. listopadu, tak možná, kdybyste vypíchli nějaký nejsilnější dojem, nejsilnější zážitek z té revoluce, který se vám vryl do paměti. Možná panem Spurným začneme nejdříve. Tak u mě to byl vlastně začátek novinářské práce. Já si pamatuju, 20. listopadu mě zavolal Ivan Lampér, nevím, jestli tu je, ale v každém případě dnes ve Zlíně. To byla taková hlavní postava nezávislé tiskového střediska vůbec toho samizdatu a říkal, založili jsme to, přijeď do bytu k Sašu Vondrovi, začneme dělat deník, začneme vydávat něco, co se bude jmenovat informační servis. Já jsem tam přijel a ten následující týden byl naprosto strhující. My jsme se přestěhovali během 2 dnů z bytu Saši Vondry do galerie u Řečických, tam se na nás nabalili spousty lidí, všichni se snažili spolupracovat a bylo obrovské umění vyhazovat ty lidi, které jsme tam nechtěli. Já si přesně vzpomínám, jak asi 3 dny poté jsem seděl v takové předmístnosti a přiklusal tam takový někdo, kdo mě byl povědomý, já jsem si uvědomil, že to je Michal David, nám nabízel své služby a s obrovskou chutí jsem ho vyhodil. Teda to je moje největší vzpomínka na tu dobu. Ale jinak ta atmosféra, jak to vznikalo, jak informační servis, který ještě první číslo se tisklo vlastně na cyklostylu, na těch kopírkách, vyšlo ho, já nevím, třeba 2 500 kusů, tak během 3 dnů se prodalo 20 000 kusů, rozvezlo 20 000 kusů, do týdne měl náklad asi 50 000, dostal se do tiskáren, ta spolupráce, která vznikla úplně velmi, velmi spontánně, bylo to velmi autentické, byli tam studenti a vlastně se tvořil tehdejší základ Respektu, který teda byl v samizdatu a teď do toho samozřejmě Občanské fórum Václav Havel, který tam chodil, co uděláme s tím Havlem. Teda, pardon, si to budeme plést pořád, co uděláme s tím Klausem. Tak, no to prostě je Václavové. No a to byl prostě neuvěřitelný týden. A potom další zážitek 27. listopadu po generální stávce, tady tenhle úžasný život, přišel večer a Ivan Lampér říká, splnili jsme svoji historickou roli, končíme. Já jsem zůstal jako opařený.
a skutečně neskončil. Jemu to pak v noci rozmluvil taxíkář, který ho vezl domů. Mu říká, jsi úplný idiot, jako co blázníš. A mělo to ohromnou výhodu v tom, že on se ráno probudil, zavolal do té galerie, kde já jsem tak z nostalgie přespal, trochu se přiopil a říká, hele, začni svolávat ty lidi. A já jsem svolal jenom lidi, který jsem znal, a vlastně tak vzniknul respekt, že jsme svolali ty lidi z toho samizdatu a že vlastně tak trochu odpadli ty lidi, kteří tam se nám snažili pomáhat, když si pak našli práci někde jinde. Takže ten první týden byl fascinující. Po tom prvním týdnu už přišla běžná novinářská práce, se dá říct, jako učili jsme se to, ale to bylo strhující, spontánní záležitost. A to jsem přitom se nedostal na žádnou demonstraci, protože jsem seděl zavřený v tom středisku. Děkuji, Michal Žantovský. No, asi to bylo hodně v tom prvním týdnu celý. Ale je jeden moment, který, jak si pamatuju úplně přesně, ona toho bylo tolik, že to je většinou čmouva taková. Ale tenhle ten moment, jako jednu věc, kterou se učí novináři pro tiskové agentury dělat, je takzvaně počítat hlavy. Jo, prostě když je někde nějaká demonstrace nebo nějaký lidi, tak musíte spočítat, kolik tam bylo lidí. Když je to v nepravidelném prostoru, tak je to docela obtížný, ale Václavák je 700 metrů krát 60, to si pamatuju do dneška, takže tam prostě člověk spočítal hustotu na metr, násobil to těma metrama čtverečníma a měl nějaký zhruba počet lidí. Dneska to je hrozně jednoduchý, dneska si zavolají na mobilní společnost a ty jim řeknou, kolik tam bylo telefonů a je to, jo. Ale tenkrát žádný mobilní telefony nebyly. No a my jsme věděli, že celý ten rok na těch demonstracích bylo někdy 5 000, někdy 10 000, maximálně 15 000. O Národní třídě se uvádí, jo, že tam bylo 30 000 lidí, ale každý, kdo si to změří, tak ví, že se tam žádných 30 000 lidí ani namačkaných nemohlo vejít. Jo. Takže pořád tam bylo možná kolem těch 20 000 lidí. No. Proč to říkám? Protože uplynul ten víkend a v pondělí 20. listopadu jsme přišli znova na ten Václavák, ne, 20. listopadu. A bylo tam 200 000 lidí. Jo? A to byl ten okamžik, kdy si člověk uvědomil, šmitec, to je konec, tady to končí, to už se nedá zvrátit, jdou od válu. A aby to ještě mělo nějakou hezkou emocionální tečku, tak já jsem asi před týdnem jsem v krabicích, já mám po krabicích staré fotky, a tak jsem našel krásnou fotku, která teď někdy vyjde právě k tomu výročí a je z federálního shromáždění bývalého ten den, co se vzdala komunistická strana vedoucí úlohy ústavní. No a je tam, je to jak z komedie Del Arte, je tam Miloš Jakeš, tam já, který se ho pokouší zpovídat s tím obloučkem, s tím měsíčkem takhle nahoru. A ta fotka nepotřebuje titulek. Jo. Já jenom drobně k těm 30 000, to jsi mě teď potěšil, protože to číslo je ode mě na Národní třídě, ale já jsem to nepočítal na Národní třídě, ale vystoupil jsem, já jsem šel docela v čele toho průvodu a vystoupil jsem z toho průvodu, který šel z Vyšehradu dolů, vystoupil a pokoušel jsem to spočítat, samozřejmě jedna osoba, a došel jsem číslu 30 000. Ale potěšilo mě to, že to dělají dobří novináři. Jako, tak to už jsem byl tehdy. Břetislave, tvůj největší zážitek z revoluce. Já mám různé největší zážitky, ale s Neboštíkem Stankovičem jsme tak 10 let po převratu, než umřel, si říkali, že musíme sepsat žertovné historky z převratu, protože já mám hrozný problém s patosem. Jo? Já jsem nastavený tak bezprostředně a nejsem cynik, teda pozor, to je vzdálené. A pardon, teď jsem dělal takový rozhovor pro divadelní noviny, dnes to vyšlo, nebo dělala to Eva Salcmanová, Václav Malý za student někdo a za divadlo. A tam jsem popsal situaci, která se stala, pač všichni nečtete divadelní noviny, tak vám to řeknu. Která se stala, když byla generální stávka. Já jsem od prvního dne s Frantou Derflerem, bohužel letos zemřel, signatářem Charty a mým kamarádem, který se mnou rozvážel vždycky po Brně petice
obětavě a tak, tak jsme moderovali ty meetingy, pak se přidal Mirek Donutil a je fakt, že první meeting jsme moderovali na lešení Sláva v ŘSR, kde byl Marx, Lenin, Gorbačov a Husák a oni ho v noci zbourali, to lešení, aby jsme tam nemohli vylézt, což samo o sobě je prostě dojemné. Ale pak jsme byli na takých praktikáblech za divadla u Morového sloupa, když byla generální stávka. Samozřejmě v Brně ty obrovské fabriky, 350 tisíc lidí prošlo náměstím. Moderovat tu generální stávku, sanitky, občas někdo omdlel a tak dále, pořád člověk nevěděl, provokace. A já jsem měl hrůzu, že ale moderna zemlá. A nejenom přišel takový mladý cikán, my na Horňácku to můžeme říct, a říkal, že by jménem Romů se chtěl připojit požadavkům Občanského fóra. Já jsem byl šťastný, protože občas tam někoho přivedli třeba jako Šabata, říkal, tady je můj žák Boleslav Bárta. Krycí jméno kantora Slávek, pozdější zakladatel páté kolony KSČ, čili Sdružení pro Moravu a Slezsko. A ten hned hřímal na náměstí, ještě nebyli komunisti porazeni, že se Morava má otrhnout. Jo? Čili já jsem úplně neopak, tam přišel nějaký člověk, říkal, že se pomodlíme a říkal, plamen pekelný ve jménu svatého Václava. Teď byly první dny, to vůbec to byly hrozně, nebo Cibulka, když vyšel z kriminál, řekl první větu, jakže tady nevisí ještě žádný komunista. Jsi dva dny převrat nebo tři dny tam. Ještě stály transportéry za rohem a teď přišel ale Rom. A říkal, že teda by jménem Romu chtěl říct, že se připojí k požadavku Občanského fora. Tak já jsem říkal, přátelé, občané, máme tady Roma, který jménem brněnských Romů. A on říkal, já jsem se včera s Lužánkama rozešel z Marcelů a já bych si přál, aby se Marcela ke mně vrátila. Prostě všechny sny se plnily, jo. A to náměstí začalo skandovat, Marcelo, vrať se! A lidi tančili. A byl tam můj kamarád Paul Wilson, který tady hrával s plastikama, jo, a byl vykázaný a byl tady jako zpravodaj CBS Karacký, jo, a napsal, v Praze volají, podívej se, Gusto, jak je tady husto, a v Brně Marcelo, vrať se. Nádhera. Díky, Přetislave. Myslím, že nemůže být elegantnější most tomu. Ale ještě tomu. Pan Kiska se mi vyjádřil. Nějaký zážitek třeba máte ještě. No já, to už bylo trápné tu pri týchto, kteří skutečně tu boli v tomto ohni revolucie. Já tam z Popradu, to ne. No, to se nedá. Klobuk dole, páni, co jste dokázali. Klobuk dole. Myslím, že je to elegantní most opravdu k tomu dostat se do té druhé části, kterou jsme avizovali. Ano. Já si to nemůžu odpustit, já mám taky jeden dramatický zážitek s Boleslavem Bártou, možná to někomu bude připadat trošku nevkusné, ale když už probíhala ta jednání o takzvaném státoprávním uspořádání, tak Václav Havel neustále organizoval nějaká setkání s vrcholnými politiky a jedno z nich se konalo v Židlochovicích na zámku a tam také byl za tu moravistickou stranu Boleslav Bárta jako její předseda a on se obvykle dost rozrušoval, když mluvil, měl takový plamenný projevy a v určitém okamžiku vstyčil se a přednesl plamenný projev o státoprávních nárocích Moravy, asi 15-minutový plamenný a pak úplně vyčerpán padl do křesla a zmlkl. A teprve asi po dalších 10 minutách můj kamarád, bohužel už taky zemřelý Jura Křižan, zjistil, že pan Bárta je mrtvý. Promiň, ne. Ale no ne, proč, když se bavím odkazovat se Havla. A ještě když žil Václav Havel, současný předseda moravistů v televizi řekl, ještě 2 roky před smrti řekl, Havel zabil, bylo to v papírničkách teda, ne v Židlochovici. Havel zabil Boleslava Bártu. A Václav mi volal, říkal, prosím tě, kdo to je? A já jsem, tam bylo totiž 5 lékařů přítomných, byla tam česká, slovenská vláda, parlamenty, mezi poslanci bylo několik lékařů a byli tam přítomní 2 doktoři za slovenskou a českou stranu. A Havel říkal, kdyby umřel někde na ulici, a oni ho tam okamžitě oživovali, že a tak dál, ale prostě nikdo si nevšiml, pak tam ty doktor on měl okamžitý infarkt, jo.
Ale doteď mezi moravisty se tvrdí, že ho Havel dal zabít. Tak, to je Novokraj. Tak, třetí pokus snad už bude úspěšný, pánové, chápu, že to je lavina. V celém respektu a hned se hlásíte výborně, jenom, tak pan devátý. Musíme dát tvůj mikrofon, prosím tě. Můj? Já přicházím o možnost, jo? Můžem, ne, jenom tak posunem, jo? Ne, ne, to je, myslím, tam ten. Jo? Dobré. Ne, když tak, my jenom, z celé diskuze se dělá záznam, tak prosím, pro záznam vždycky na mikrofon, ano? Já jsem teda slyšel, že to v těch papírničkách to bylo trošku jinak, že ten pan Barta sice měl ten projev, jo, ten plamený, a že na konci toho projevu už řekl, jestli nemluvím pravdu, ať mě vezme čert, a tím padl. To se teda vykládalo v parlamentu asi tehdy, jako, jo, takže, nevím. Stando, jak se říká. Je to černý humor, ale je to tak, no, že prej. jak se klasicky říká, pokud to není pravda, je to dobře vymyšleno, jo. Tak a poprosím, pokud chcete klást dotazy, tak poprosím o stručné, krátké dotazy, ať můžeme především čas nechat tady našim hostům. Tady vidím, že se hlásí někdo. V druhé řadě pán. Molek Petr, dobrý den, děkuji, že jste přišli, děkuji za slovo. Já bych se rád zeptal asi na pana Žantovského. Vy jste říkal na začátku, že teď nastupuje ta generace lidí, kteří revoluci ještě nezažili. Já jakožto student střední školy toto vnímám, patřím samozřejmě mezi ně. A bohužel je problém, že na našich školách se neučí novodobé dějiny. Často se tím nestihnou dostat, končí to někde u komunismu, možná už u té revoluce. Je to obrovský problém kvůli tomu, mezi mladými opravdu narůstá počet těch extremistů a naštěstí jsem na škole, na které se k tomu jak tak dostaneme, ale přijde mi, že i většinu věcí vím spíš z hodin společenských věd, než z hodin dějepisu. Jak to, vnímáte to vy, tento problém? Víte, co bychom s tím mohli dělat i my jako studenti? Nenapadá vás něco? Protože všechny přednášky a tak, co vidíme, co i sami pořádáme s mladými demokraty, tak to se všechno děje v Praze a Česká republika je větší než jenom Praha. Děkuju. Je to určitě problém, s kterým se setkáváme často, jak právě jezdíme po vlastech moravských a českých. A jako pro mě už je problém v metodologii učení jaksi historie, a říkám to jako otec čtyř dětí, který tím taky jako prošli. Já do dneška jsem nepochopil, proč musí děti strávit rok a půl dobou kamenou, a ne, že by nebyla zajímavá, jo, ale a pak strávějí ještě další rok středověkem a pak je duben a dostanou se nějak k tomu Československu 1918 a protože taky někteří učitelé jako si nevědí, jak si s tím Havlem úplně poradit a tak dále, tak se to, ale přesto řekl bych, že recept nějaký mám. Já už jsem se zmínil, že my produkujeme řadu těch e-learningových digitálních pořadů, které jsou všechny online, zadarmo, jsou k ním metodické příručky pro učitele a tak dále, které my jim také zadarmo jak si postupujeme, ale pokud člověk chce přímo, tak stačí prostě jít na tu stránku, otevřít si. A nejsme to my sami. Je to taky Paměť národa, Postbellum, který mají celou řadu programů o nedávné historii. Je to taky Člověk v tísních, program Svět ve školách, kteří mají celou řadu pořadů o lidských právech a taky o moderní historii. Čili těch já jako, není to třeba na Oscara ty filmový materiály, ale tvrdím je, že těch materiálů je hodně, jsou zajímavý, jsou v nich očitý výpovědi, přímý svědkové a tak dále, čili odsud bych začal určitě. Pan Kiska, to já možno pár slov len k tomu. U nás na Slovensku prebehly virtuální volby na středních školách. Středoškoláci mohli volit, koho by zvolili. Keby sme sa riadili výsledkami volieb stredoškolákov, tak na Slovensku nám vládnu fašisti. My máme základné zlyhávanie školstva. Máme základné zlyhávanie školstva, kto učí naše deti, ako ich učí a čo ich učí. My potrebujeme, a teraz nebudem hovoriť, ja to poviem za nás, za Slovensku, potrebujeme základnú reformu školstva. Vrátiť úctu k vzdelaniu, dať dobrých učiteľov a prekopať školstvo ako celok. Pretože potom sa nám dostávajú extrémisti do vlád, mladí ľudia nerozumejú, čo sa deje, zle volia. Školstvo je základ našej budúcnosti. To je môj postreh zo Slovenska. Ja bych,
Jenom krátce tady k tomuhle jezdím po školách v rámci mediálního vzdělávání, kde se často dostáváme k moderní historii. Jsou to většinou střední školy, někdy poslední ročníky základních škol. A mě tam právě fascinuje tady záležitost. Zvou nás evidentně osvícené školy, protože ty neosvícené by nás nepozvali. Ale přesto vidím na těch osvícených školách poměrně značnou, téměř až prostě alarmující neznalost učitelů soudobých dějin, moderních dějin a schopnost se s odstupem na ně podívat. Protože ti učitelé, kteří nás zvou, jsou možná hodní. Jsou dokonce možná v úvozovkách na té správné straně ty demokracie, ale jsou to většinou aktivisté. Jsou to aktivisté, kteří nejsou schopni k ty věci přijít s nadhledem. Tohle je fakt fatální nedostatek prostě na českých školách. To je jsou ta falešná humánní vzdělání, jak by ti vysvětlil Václav Klaus mladší. Ano, já to říkám vážně, protože já včera jsem byl dopoledne na základní škole v Sokolnicích, předtím jsem byl v Bystrci na gymnáziu, odpoledne v Židlochovicích a na to téma jsem mluvil s těma kantorama. Samozřejmě v 9. třídě až v druhé půlce 9. třídy se k tomu dostanu. Tak. Ale já uvedu jeden takový příklad zajímavý. Můj kamarád, dneska dost významný evropský režisér, vyrůstal v exilové rodině, v uprchlické, imigrantské v Německu. A oni dostávali mimo hodiny dějepisu, co si čemu my jsme říkali občanská výchova. Ta vina Němců po druhé světové válce vedla k denacifikaci a k tomu, že součástí výuky na základní škole bylo cosi jakési protilátky, které ty děti dostávaly do těla z hlediska základních hodnot. Taky vidíte ten rozdíl mezi bývalým východním Německem, jak se tam teď volí, kolik je tam extremistických stran, že tam vítězí komunisti a fašisti a tím západním, to v západní části. A to je něco, co 30 let se nedělo na těch školách. V hrůze, aby jsme neopakovali tu chybu, že se něco jmenuje třeba občanská výchova. Samozřejmě, já třeba mám film, který je součástí teda té akce Člověka v tísni, film o romském holokaustu, jezdím po školách a debatuju s dětskama třeba na to téma xenofobie, rasismu a holokaustu a tak, ale uvědomuji si, jsou to opravdu osvícené školy, uvědomuji si taky, že mnohdy, jak to školství celkově je podceňované, a to můžu říct, protože taky jsou učitel, když na jiné škole, že vlastně to vede k tomu, že ty učitelé prostě některé věci nestíhají a ta byrokratizace ještě vede k tomu, že příšerným způsobem na ně dolehá ta inspekce, která v podstatě tam chodí hledat chyby banální, jo, kdy to jsou kraviny. Ale ten smysl toho je jiný. Takže já vidím i toto, že tady neproběhla jako v celé společnosti nějaká vážná debata na toto téma, aby jsme měli ty protilátky a měli to i naše děti, aby se v tom vůbec dokázali orientovat. Už je pak věc rodiny, farářů a skauta, že jo? Ano, rozhodně, ale měli bychom si být vědomi, že ta situace ve srovnání s tím Německem je trošičku komplexnější. Tam vlastně ta denacifikace ve vzdělání a ve veřejných diskuzích a tak dále začala až v polovině 60. let. Jo? A byla vlastně následkem vzpoury té další generace mladých lidí, kteří se vzbouřili proti tomu, že jim rodiče, učitelé nic neříkali, že to tajili. Takže jaksi už jsme trošku teda o 10 let pozdě, ale už je nejvyšší čas, že? Ale souhlasím s tím, že by to bylo výborné. Jak si k tomu dovolím jenom poznámku, protože jste zmínil, že se dějí především ty akce v Praze. My jsme vlastně před 10 lety založili Zlínskou křižovatku právě z toho důvodu, že jsme věděli, že tady chybí, že musíme nahradit něco, co chybí ve školách. Proto bych poděkoval i tady přítomným pánům z České republiky, protože pan prezident Kiska vzhledem ke své funkci se toho ještě nemohl zúčastnit, ale děkuji jim za to, že chápou, že vlastně ta potřeba v průběhu revoluce výjíždět do těch regionů a nést vlastně dejme tomu kus toho světla i tam, tak tady trvá a všichni tři se účastnili debat z Zlínského jara, který tady každý rok je, a všichni tři se taky účastnili debat pro studenty středních škol. Takže to jsem hrozně rád, že na to slyší osobnosti, byť jsou z Prahy, tak nám na Dálný východ občas také zavítají. Pardon, že tě je z Brna vlastně. Pan Hegmon se hlásil, potom pan, vnímáme to pořadí, dostane se určitě i na vás vzadu.
Dobrý den. Já jsem zhruba ve věku diskutujících, nebyl jsem ani disident, ani jsem nebyl ve straně, že padla berlínská zeď, tak 10 dní zpoždění, že se něco dělo v Praze, přesně vím, čtvrtek až po tom pátku. A já mám jako jeden takový, protože jste všichni filozofové, jste chytří, sečtělí a to. V čem je jako hlavní problém? Prostě my jsme jako generace, kterou opravdu ovládli, jak byste říkal, gauneři, odvážné, to se v Čechách neříká. No, ne v televizi. ovládli nás estebáci, ovládli nás jako bývalí komunisti, jo, ovládli nás prospěcháři. A co s tím? Jako, co opravdu s tím? To si klademe pořád otázku, jo, diskutujem, filozofujem, ale prostě jestli je nějaké řešení, protože mladá generace to úplně ani tak nevnímá. Oni se všichni mají dobře, všichni jezdí do ciziny, jo, všichni mají prostě skoro všechno. Co s tím? Můžu to ještě doplnit, protože vlastně demonstrace se dějí nejen v České republice, i na Slovensku, v celku masivní v obou zemích tedy, jestli ta situace dozrála po těch 30 letech zase do nějakého bodu zlomu. No zaprvé, jestli můžu odpovědět, nás estébáci, ani komunisté, ani nikdo podobně neovládli. Ta situace není dobrá, ale my ovládnutí nejsme. A pokud si budeme říkat, že jsme ovládnutí, tak ovládnutí budeme. Pokud budeme vyvolávat náladu, že nám tady vládne někdo. Jako máme na hradě prostě Grázla. Máme předsedu vlády, který má všechny, jak bych řekl, záporné vlastnosti, které se téhle společnosti nelíbí. On je to bývalý komunista, je to bývalý agent STB, je to chlapík, který se podílel na podivné privatizaci, je to prostě nepřijatelná osoba do politiky, ale to neznamená, že nás ovládli komunisté. To jsou jenom dva lidi, prostě, kteří sice mají výraznou moc, ale daleko větší moc, a psal o tom Václav Havel, daleko větší moc má společnost. A já v té společnosti vidím ohromný pohyb, třeba v těch demonstracích, v neziskovkách, v občanských institucích, třeba v tom vzdělávání na školách, které ty školy zatím příliš nemění. A tady tohle se ohromně mění. Věřím i v ty instituce, o kterých jsem mluvil na začátku, na jejich počátku stal Václav Havel. My nejsme ovládnutí, ale pokud si budeme říkat, že jsme ovládnutí, tak to vzdáme a budeme ovládnutí. A k těm mladým, já jim taky věřím. Oni třeba často nechodí k volbám, ale nikoliv proto, že by je nezajímala politika jako taková, ale je nezajímá ten výraz politiky, jak ji vnímáme my. Nějaký souboj o moc, nějaký souboj nějakých pitomců, prostě, který sedí na hradě a který se nám vysmívají. Oni chtějí něco úplně jiného a přináší to sem. Skutečně to sem přináší. A myslím si, že téhle společnosti chybí jedna věc, a to je opravdu podstatně větší aktivita, byť teda můžu říct, že za poslední 2 roky ten pocit toho ohrožení tu aktivitu probudil. A za druhé chybí trpělivost, prostě jako to vzdělání, to poznání, ten kritický nadhled prostě nepřijde sám o sobě. Jako. A já bych to nevzdával. Já naopak, jako já pracuji v redakci, kde jsem daleko nejstarší, kde ty lidi mají mezi 20 a 40 většinou a co ti umí, dokážou a jak dokážou být přesvědčivý, prostě velký obdiv. Já bych chtěl jenom podpořit to, co Jaroušek říkal, a my se nesmíme nechat zmást tou optikou, že tento národ nebo tento stát je plný grázlů, kteří nám vládnou. Když se podíváte analyticky na výsledky posledních prezidentských dvojích voleb, tak o tom výsledku vždycky rozhodly 2 nebo 4% hlasů v těch volbách, kdyby ta 4%, 2%, což je zhruba 100 000 lidí, 2% hlasovala jinak, tak by ty volby dopadly jinak. Jinými slovy, prostě dvakrát se nám něco nepovedlo ani v parlamentních volbách, ale nebyli jsme zanedbatelní, byli jsme prostě malá, existovala malá většina proti velký menšině. No? A v těch příštích volbách to musí být opačně. A teď ještě jaksi k tomu, co se může nebo nemůže stát, já už jsem na začátku říkal, že nevím, co se stane, nedá se historie plánovat, ale je pravda, že díky právě našim mladým kolegům a jejich kolegům
se o víkendu v Praze budou dít věci, že se bude dít velká tedy demonstrace na Letné 16. v sobotu, že 17. v neděli budou probíhat pochody, festivaly, koncerty po celé Praze s projevy, s vystoupeními a tak dále. A teď tady udělám malinkou reklamu ještě jedné věci. Vzniklo něco, co se jmenuje občanské provolání k 17. listopadu, které spatří světlo světa v poledne 17. listopadu. Už v této chvíli jsou pod ním podepsány některé z těch předních iniciativ, o kterých jsme tady mluvili, a také celá řada jaksi osobností nejenom z Prahy, ale také z Brna a z celé České republiky. A každý, kdo bude považovat to prohlášení za své, se k němu může připojit. Já bych se těž přidal ku mojim kolegom a souhlasil s nimi. Víte, mnohí teraz aj tu, keď jsme boli vonku, tak hovoríte, wow, na Slovensku, teraz máte paní prezidentku, úžasné. Víte, netreba zabudnúť, že my jsme na Slovensku mali Mečiara a vy jste mali prezidenta Havla. Niekedy totiž sa presne to deje, že aj my ako krajiny sa hýbeme tak, ako naše ľudské osudy, tak aj osudy krajín sa niekedy hýbu v takých sinusoidách. Sú obdobia, kedy sa darí a kedy sa žiaľ proste ako keby nedarí, hoci nemáme k tomu objektívne dôvody, ale je to tak. A práve tá trpezlivosť, práve to trpezlivosť a angažovanosť, to bolo to, tá aktivita, to bolo to správne slovo, to je to najdôležitejšie, čo musí byť. Mnohí sme znechutení. Boli sme voliť, zase to nevychádza a títo náš nevyhrali sme. A to je to najhoršie, keď dojde v nás k apatii. Tá aktivita každého jedného, komu záleží na tom, aby sa v Česku, na Morave alebo u nás na Slovensku, aby sa žilo lepšie, tak nestačí o tom hovoriť. A hundrať na to doma, alebo v krčme, alebo pri telke, a všetko je tu a zase to. Proste byť aktívny. Každý máme nejaký dosah, každý máme okruh známych, každý máme okruh rodiny. Každý jeden sa do toho zapojíme. V Čechách a na Morave toľko úžasných, fantastických, dobrých ľudí. Len byť aktívny. Nenechať sa znechutiť. Žiaden boj nie je prehraný, kým ho sami nevzdáme. Ak nevyšľú tieto voľby, postavíme sa a ideme znova a volíme. A dáme to. A to je to celé. Nedáť sa. Já ještě chci říct, jenom bych doplnil, jo. Samozřejmě Slováci mají ty protilátky, ale vy jste říkal, co dělat a tak. Tak samozřejmě 30 let Václav Klaus tady ostrakizuje občanskou společnost. Kdyby si někdy přečetl ústavu, zjistil by, že číslo 1 podle ústavy je občan, rovnoprávný s jinými. A to je prostě věc, kterou já mu v zásadě vyčítám, kromě té strašlivé amnestie, úplně nejvíc. Ale vy jste říkal, co máme dělat. A já jsem si říkal, že člověk, aby se nezbláznil a nebyl tím fanatikem, jak vždycky popisoval Klaus různé, teda Václav Havel různé bojovníky, nevíte, nebyl tím fanatikem, tak si člověk může zvolit třeba jednu, dvě věci. Snyder v Tyranii říká, najděte si jednu věc, kde cítíte, že je demokracie ohrožena. Já mám svobodná média a protože jsem scout a milovník přírody, ochranu přírody, ekologii. Dvě pro mě klíčové věci, od kterých se pro mě odvíjí můj postoj tomu, co se ve společnosti děje. Sledujte velmi bedlivě všechny ty pokusy dosadit do těch mediálních rad, ty lokaje, kteří v 80. letech sloužili komunistům, pak plynule přešli jako poradci Václava Klause, pak přešli do ČSSD, dneskou lokajové ANO, nebo SPD. Jak je za SPD? A jedno jméno vedle druhého. O těchto věcech uvažujte, to nesmí nikdo podcenit. Teď v debatě disidentů na televizi Noé, kde byl Malej Šimečka, Martin Šimečka, Mladý Šimečka, byl tam Jura Varga, první maďarský velvyslanec u nás, ještě tam byl někdo za Poláky, říkal Varga, jako oko v hlavě si chraňte veřejnoprávní média tak, jak je máte. To v Maďarsku, v Polsku prostě neexistuje. Čili zvolme si každý něco a dělejme to, kam dosáhne naše ruka. A je mi jedno, jestli to uděláte ve vaší ulici, ve vaší čtvrti.
ale ta lhostejnost je prostě živná půda pro nástup lidí, kteří jsou horší, špatnější, mají prostě špatný úmysly, víte, jak to je. Ale jak říkal režisér Krejčí, když jsme v roce 88 poprvé přivedli na veřejnou debatu a poslouchal nás, říkal, ale slušní lidi se málo umí spojovat. To je druhá věc. Je to nepříjemné, ale blížíme se ke konci. Musíme do toho vstoupit. Odtud je to opravdu vidět. Krátká přímá reakce pan devátý, potom pán v červené košili a potom byl někdo vzadu. Ale poprosím už o krátké ty. Bohužel do toho musím takto vstupovat. Děkuji za pochopení. Já jenom k tomu, jako, že aby bylo jasno, že na každé prase se vaří voda, jak se říká tady u nás na Moravě, jo? Takže abych se toho zase nebál. Přežili jsme na každou svíňu, no. Přežili jsme Husáka, přežijeme i Babiše, že jo. Ale to je jiná věc. Já jsem se chtěl k tomu školství vyjádřit, protože máte pravdu, v těch školách, každá škola je jiná, jo. Já taky chodím po školách. Dneska ráno jsem byl, mělo tady TGM-ko, mělo velkou akci pořadanou na Malé scéně. A byly tam spousta diskutujících, bylo tam spousta herců z divadla místního a shodli jsme se na jednom, že to začíná v rodině. A pokud rodina, moje dcera ví všechno, protože jí to říkám, co bylo, jak to bylo, má spolužáky a ti spolužáci, kteří se s nikama rádi, to ví taky, protože se o to zajímají. Ale jenom díky tomu, prostě, že to já říkám, co bylo, jak to bylo, když vidí v televizi nějaké projevy toho Babiše, tak já jí to hezky vysvětlím, co to bylo zač a tak dále. Takže to začíná v rodině, nejenom ve škole. Takže tam je potřeba začít. A uvědomme si, jako kdo z našich rodičů, nebo z lidí, kteří jsou v našem věku, prostě to dělá. Spousta rodičů na to zapomíná z toho důvodu, protože s tím režimem jak si takový svým způsobem kolaborovali, že jo? Takže nechtějí si to připomínat. Jenom, když jsem byl na té základní škole já, tak byl problém s výukou dějepisu v tom, že děti se potom mohly lehce zeptat, a co jste dělal vy, pane učiteli, jo? V tom mluví totality. A úplně stejně je to nepodobně s těmi rodiči, čili samozřejmě ta situace je těžká, ale bude se teď už lepšit, protože se obměňují generace. Poslední dotaz, prosím. Poslední dva, já chci dát pak ještě možnost tomu pánovi vzadu. Prosím, pane. Dobře. Já bych chtěl využít toho, že tady pán Spurný, nechci jim rozhodně dělat reklamu, ale jako předplatitel stačí číst jedině Respekt a není potřeba číst jiné. A rozhodně nebylo mým úmyslem dělat jim reklamu. Díky. Poprosím asistenta, aby přenesl mikrofon dozadu. To byste ztratili srovnání, je dobré číst. A to je opravdu poslední otázka, prosím. Pavel Navrátil ze Zlína, dobrý večer. Já mám dotaz možná k problému, který je dneska už pase. Včera byl v televizi pořád interview ČT24, ve kterém Martin Mejstřík s roztrpčením konstatoval, že nedošlo k zákazu komunistické strany a komunistické ideologie a nedošlo k potrestání organizátorů zásahu na Národní třídě a všeobecně jako těch zásahů proti komunistické proti lidem, kteří protestovali proti komunismu. Chtěl jsem se zeptat, v čem vidíte příčinu, že k tomuto zákazu nedošlo a jaký postoj v této věci zastával pan Havel? Tak možná pan Žantovský. Stačí si pustit projev novoroční Václava Havla z 1. ledna 1990. To byl ten první projev, kterým oslovil národ. Jo? A v tom projevu říká doslova, lidé, kteří spáchali zločiny, mají stanout před nezávislým soudem. Jo? Jinými slovy, to, že Václav Havel kryl komunisty nebo jejich zločiny, to je nesmysl. To on říká dva dny potom, co byl zvolen prezidentem. Úplně jiná věc je, že k tomu potrestání nedošlo, ty soudci ale ten prezident neměl a nemá žádné pravomoce, aby mohl někoho trestat nebo stavět před soud. My jsme neměli ten luxus, jaký měli naši němečtí sousedi, že si mohli z toho druhého Německa přivést prokurátory a policisty a soudce a tak dále. My jsme museli soudit, vyšetřovat s tím aparátem, který jsme měli a ten aparát se nijak neměl do toho trestat svoje bývalý soudruhy. Za ty události na Národní třídě
Jarda si to bude pamatovat možná ještě přesnějc než já. Stanul před soudem pan městský tajemník Štěpán, ale to bylo za lednové události během Palachova týdne. Pak byl souzený ten velitel toho zásahu Daniševič a tak dále. Taky toho... Byl tam odsouzený asi 14 lidí, pokud se pamatuju, no, ale spíš drobných, jo, drobných... A seděli 4 měsíce, jo? No. No, byl to skutečně problém justice, která prostě stála na soudcích, na státních zástupcích. No přesně, no. To znamená, že ty soudy... No přesně, no, jako ty lidi se znali a ty soudci se fakt nedali vyměnit, jak říkal Michal, prostě nedali se dovést od nikud. A Danišovič třeba byl odsouzený, ale byl odsouzený až v roce 2000, dostal podmínku. Jo. To byl ten velitel zásahu na národní třídě. To znamená, že ono se to prodlužovalo spoustu zločinů komunismu, jako z 50. let, ti soudci rozhodovali někdy do roku 2005, že jsou promlčeny. Teprve v roce 2005 rozhodl ústavní soud, že nemůžou být promlčeny, tak se ta situace změnila. Ale suďte dneska někoho po 25, 30 letech. Prostě ta doba byla komplikovaná. Je na druhé straně pravda, že Václav Havel byl, a to si musíme přiznat, Václav Havel byl odpůrcem principu kolektivní viny. A tak jako, jak si vyjádřil politování nad tím, co se stalo sudeckým Němcům na konci druhé světové války, protože samozřejmě ne všechny ženy sudecké a děti a starci byli vidni těmi zločiny, tak stejně tak se nedomníval, že každý, kdo v životě byl členem komunistické strany nebo s tím měl něco společného, měl být odsouzen jako viník. A to je něco, o čem se do dneška jaksi vedou polemiky, ale já si myslím prostě, že ideologie, jak vy jste se ptal, ideologie odsoudit jde, ale zakázat nejde. Jo? Jenom bych dodal jednu věc. V roce 1993 byl schválen zákon o, já přesně neznám ten název, protiprávnosti komunistického režimu, který sice neměl žádné možnosti kohokoliv potrestat, ale soudci a právníci tehdy absolutně nevyužili možnosti tohohle zákona využít tenhle zákon jako pomocný v řadě trestních řízení, který byly. A to si prostě vůbec nikdo neuvědomil, že tady tohle je možný a tady tohle úplně selhalo. No. Jo, tady bylo 1 750 000 komunistů v listopadu. A V Československu. A měli svoje rodiny taky, že jo, což bylo... Ale když teď se mě někdo na nějaký debatě ptal, když jsme byli s Fedorem Gálem ve Zvolenu, že se mělo postupovat tvrdě, tak jestli jste četli teď paměti Michala Žantovského, už velice fasovali ostré náboje. Já jsem se teď dočetl, že v Brně... Kocába, promiň. To je prostě pořád. To je, hele, Michal, ale nevíc jste Michalové oba. Já jsem se dozvěděl minulý týden, že v Brně o jeden hlas prošlo hlasování na městském výboru strany, aby nás rozstříleli. Vyfasovali ostré. Teď jsme takoví, jako že se to dovídáme. Ale já jsem chtěl říct něco podstatnějšího. Na druhé straně dneska, když se divíme, kde jsme, tak si člověk uvědomuje, že komunismus je mentalita. Že to není členství ve straně. Dneska lidi, kteří v životě v žádné komunistické straně nebyli, se chovají jak bolševici. Zmenšují tu svobodu, kterou máme. A zrovna, když jste mluvil o tom Grebeníčkovi, tak já jsem, když jsem byl v televizi, než mě vyhodili, jako jednoho ze dvou lidí, kteří se nesměli nikdy vrátit po televizní krizi, tak jsme s Kristinou Vlachovou dělali dokument o Grebeníčkovi. Měli jsme ho natočené, jak chodí po zahradě a soudkyně nesoudila. Vaculík napsal výborný text, babosuť. Jo, ale je to pravda. Je to pravda. Však jsem o tom udělal i hru s Karlem Steigerwaldem Cena facky. O tom nikdy neodsouzeném Grebeníčkovi. A bylo tam všechno, totiž jeden náš příbuzný od mojí ženy byl ten, který mu rozbil hlavu tak, že bylo vidět pulzovat mozek při výsleších. Čili já jsem měl i takový jako osobní trošku trauma z toho. A vím, že to byla role těch soudců. To byla role těch soudců, ta neochota to soudit a nechat ty lidi, prostě protože ono by to prostě spustilo lavinu. Takže to si můžeme říkat, kdo byli ti ministři spravedlnosti, ale nebyl to Havel. Tady nebyl prezidentský systém. Havel nebyl car, který mohl lidi posílat do vězení, ani ústřední tajemník.
Díky s Karlem Steigerwaldem a se zde přítomným Josefem Holcmanem musím dodat. Pane prezidente, mohu vás poprosit o slovo na závěr? Ťažko sa mi zase po týchto velikánoch hovorí, ale možno na záver, ja by som si dovolil parafrázovať jedného zo zakladateľov nášho spoločného štátu Československo, Milana Rastislava Štefánika. On povedal, že tí, ktorí si myslia, že slobodu majú za nich vybojovať iní, si ju nezaslúžia. A ja si ho dovolím parafrázovať a vyzvať na záver skutočne tou prosbou. Tí, ktorí túžia po lepšom Česku, po lepšej Morave, po lepšom Slovensku, ale nie sú ochotní k tomu priložiť ruku k dielu a niečo pre to spraviť, ono si to nezaslúžia. Priložme všetci k ruku k dielu. Máme úžasné krajiny. Dáme to. Ďakujem veľmi pekne.